Tak bych teda požádal pořadatele, aby provedli vyhodnocení soutěže, to značí vyhodnocení mistrovství České republiky žáků v kategorii volných modelů na rok 2007. Já děkuju a ještě bych chtěl předat slovo panu Mikiskovi za Pardubický kraj. Chci vás všechny pozdravit jménem Pardubického kraje. Chci vám říct, že Pardubický kraj velmi rád finančně i morálně, abych tak řekl, podporuje akce tohoto typu. Jaksi důkazem toho je, že paní radní Marie Málková převzala záštitu nad tímto mistrovstvím. Věříme, že spolupráce bude pokračovat i nadále, protože jsme se přesvědčili, že jsou to skutečně velmi dobře vynaložené finanční prostředky, protože Pardubický kraj má ve svém plánu skutečně podporovat sport, podporovat zájmovou činnost, volnočasové aktivity, především děti a mládeže, a tato akce tomu přesně odpovídá. Chci poděkovat pořadatelům za to, že se zasloužili o tak kvalitně obsazený závod, kvalitně obsazenou soutěž, tak, že vlastně, jak jsme teď právě se přesvědčili, nejsou vůbec žádné protesty, každý je spokojen. Já věřím, že se do Ústí nad Orlicí budete rádi vracet. Děkuji vám všem za účast a teď už asi přijde to nejdůležitější, vyhlášení výsledků. Na prvním místě Josef Četý. Na třetím místě, čekal jsem ji spíš na prvním místě, ale Hana Drobišová. Na druhém místě pochopitelně jejich bratr Petr. A to, co právě čtu, to je pro mě překvapením. David Gablas, první místo. To se jen tak nestává. Takže na třetím místě Jan Pahorecký. Na druhém místě Martin Řečínský. Na první místo David Gablas. Na třetím místě Petr Černek. Na druhém místě František Zajíc.
trenéři. Ale otoč ten diplom. Otoč ten diplom, tak? Je to dobrý. Děkujeme. A máme tady tu poslední kategorii těch největších modelů. Takže na třetím místě Matyáš Kapral. Na druhém místě Adam Blažek. A na prvním místě Radek Šandejský. Tak, zapózovat pěkně pro fotografii. Tak jo, děkujeme. Takže vlastně, co říct na závěr? Ještě bych možná si tak nějako neodpustil. Udělali jsme webové stránky, všichni je máte na tričku. Bude na nich výsledková listina. Přeju vám šťastné jaro domů a příští rok zas někde. Nashledanou.